Tak má se zadívat do toho diapozitivu. To nezní skvěle. Tak to začíná debilama. Ale Majku, schovej ten foťák. Neslyšíš? Pojď ho. Ty vole, Tohle koky tohle potáhneme. ne mě nepotáhnete. Ne mě. Proč to tady je? Řekni mě, proč to tady je? Michael, vysvětli mi, proč to tady je. Pink. Únava materiálu. Ale tělo to úplně někam do prdele. Takhle bych mohl voloupat celý stůl. Proč to tady je? Nefoť mě, vole. Tak jo. No, jdi si do prdele, vole, kurňa. Nemáme rádi červený světla, nemáme rádi zelený světla, nemáme rádi černý světla, nemáme rádi, proč to tady je? Schovej to. Já bych si dal... Já jsem chtěl...